vlastně zahájení výstavy dřevořezů Josefa Duchoně. Je ta vernisáž trošičku jiná než jindy, protože dneska jsou prázdniny, tak nejsou hudebníci. A protože autor je již delší dobu, protože tak není ani víno. Ale jinak výstava tu visí a velmi zajímavé obrázky si můžete v klidu prohlídnout. A já vám něco málo řeknu k vystavovaným dílům a k jejich autorovi. Tak nejdřív ze všeho. Josef Duchoň, grafik, malíř, ilustrátor, autor plakátů filmových, tak se narodil 17. let 1929 a zemřel 30. dubna 2016. Absolvoval těsně po válce státní grafickou školu. Tam je to vždycky trošičku rozporuplný, jak se ta státní grafická škola jmenovala, protože ona se to jmenovala spíš Vyšší škola uměleckého průmyslu a byla to takzvaná Solarova škola předchůdce výtvarné školy v Praze. To je, který potom třeba absolvoval Jirka Andrle a tady ty další naši známí výtvarníci. Po čtyřech letech, v roce 1949, přešel na Vysokou školu uměleckou průmyslovou do grafického ateliéru Karla Slonického. Takže měl vlastně takový ten grafický základ. Absolvoval v roce 1955, v roce 1956 se přišlo na to, že Stalin byl strašný zvíře a že se musí socialismus zase dělat trošičku jiným způsobem. A došlo k určitému uvolnění nejen toho socialistického realismu, který byl ražen vlastně v těch raných 50. letech, ale i takovým určitým společenským uvolněním. A v tu chvíli poslala Český svaz výtvarných umělců kunsthistorika Jiřího Padrtu do Paříže, aby se šel podívat, co je tam nového v současném umění. A on přišel a napsal dva takové dlouhé, obsáhlé a ilustrované články do časopisu, který vydával Svaz výtvarných umělců výtvarného umění. Dva takové obsáhlé články vlastně o tom, co se děje v současné době v Paříži, to znamená v té polovičce 50. let. A v té polovičce 50. let vlastně na plný pecky v Paříži a vůbec na západě tedy šel vlastně takový expresivní abstraktní malba Čecha, nebo v Evropě se tomu říkal fašismus. A to je víceméně takové určité navázání to, co se dělo v Čechách. A teď to je docela zajímavá věc, za války. Za války tady vznikly tři takové významné skupiny výtvarnické. Jedna dokonce v Rakovníku, ta se jmenovala skupina Raha. Pak byla skupina 42 a potom byly 7 říjnů. A všichni vlastně razili takový moderní pohled na svět, trošku smíšený realitou a částečně smíšený vlastně s tím předcházejícím surrealistickým děním. Takže on v té první fázi byl velmi silně ovlivněn právě zase skupinou 42. Tam byl jeden zajímavý výtvarník, jmenoval se František Udeček, svýho času jsme tady vystavovali ty jeho noční chodce. A to je tady možná tak na začátku ty grafické listy s tou raketou, jo? Tak něco takového, takový paprskový kresby, tak to dělal ten Hudeček a to samý někdy v tom půl
původním nebo začáteční fázi jeho tvorby dělal i Duchoň. A Duchoň velmi rychle zastřebal ten abstraktní expresionismus a našel si tam taky docela takové zajímavé vzory. My tady na výstavě právě máme to rozdělení, tak jako tematicky máte tam ty abstraktní věci, to jsou takové ty... Já jsem převzal ten název, že to jsou nějaký stély totémy, ale inspirace jiné, je to teda v tom nějakém, jak určitém archaickém písmu, a to je takové to určitý tajemno. Určitý asi takový přechod je asi někdy kolem těch poloviny, já nevím, 70. let, kdy Duchoň začíná dělat zase figurální obrazy. Máme tady ty grafické listy s těmi grafickými, jaksi figurálními tématy. A tam já si myslím, hledal jsem k tomu nějaký podklad. V Čechách jsem nic takového jaksi nenašel, ale ty zubatý figury, tak ty jste někdy se všimli na nějaký malby Francise Bacona, tak myslím si, že tam někde asi zase byla. To znamená takový ten, dalo by to říct, až jako fantastický realismus, který vlastně byl od těch 70. let v té anglické malbě, že to asi byla taky taková určitá inspirační složka. Teď teda k té vlastní výstavě. To je asi tak, jako jsem tak nějak v kotce vám asi se pokusil přiblížit ty inspirační zdroje, které teda Duchoň je. Teďka, pokud jde o tu výstavu, myslím si, že nejzajímavější část je ta vstupní místnost tady před synagogou, kde si můžete jaksi porovnat, jak vypadá matrice, ze které byly teda ty jednotlivé listy tisknutý. Vidíte, že pro Duchoně ta matrice byl taky výtvarný objekt, že to asi potom dodatečně potom koloroval, aby to mohl nějakým způsobem prezentovat. Ty grafici prostě tu matrici považují taky za výtvarný objekt. Ona, jak jste se možná všimli, ty listy Duchoňový jsou tištěný velmi složitým způsobem. Je tam prostě, překrývá se tam několik vrstev jaksi barvy. Je to tištěný pravděpodobně několikanásobně. A ještě navíc ty matrice jsou asi vykrývané tou tiskovou barvou v různých plochách. To znamená, že vzniká skutečně v podstatě nápodoba malby, ale asi tam tím pádem vlastně dochází k tomu, že to není taková ta určitá opakující se grafika, ale je to v podstatě monotyp nebo prostě několik málo výtisků v té prostě barevné verzi, ve které existují. Jo. Takže vřele doporučuji, ty díla tady zůstaly, Duchoň tedy na konci nebo už vlastně někdy od 70. let žil v Sedlmatech, tady u Rakovníka. My jsme o něm nevěděli, my jsme se o něm dozvěděli nedávno teprve, že tu kdysi byl. A protože víceméně nějak ta jeho rodina dál nepokračovala, tak ty věci tady v těch Sedlmatech zůstaly. A majitel tedy toho domku, kde Duchoň žil a pracoval, tak to jeho dílo zachoval. Dozvěděli jsme se o tom a tak jsme si to hodně půjčili. A doufám, že to bude, jako to dílo bude pečovat nadále, aby nějakým způsobem ta památka toho velmi zajímavého českého grafika žila a existovala.
Já vím, že je to složitý, prostě umělecký díla potřebují určitou péči, aby obstály, ale aspoň ve výběru se přimlouvám, ať to zůstane. Tak, já vám děkuji za pozornost, já si myslím, že jsem vám asi řekl všechno, co jsem k této výstavě věděl a těším.